Jak vidíte okolo auta moc kamer, tak tam určitě bude někdo slavný, to se pozná. Karel Sivá teď na startu se 72 s Pavlem Ryšánkem. Honda Civic VTI. Co bych k tomu podotkl? Rally týma Lukáše Langmajera, Rýšine svatby, Honda Civic VTI, v tuhle chvíli 5 vteřinový pokyn ke startu. Už slyším plyn? Luky Lang... když rallyové auto musí být přece v teple. Luky Langmajer v tuhle chvíli do dalšího okruhu. Nebál bych se toho, Honda toho snese víc, normálně víc plynu, trošku se pobavit na té rally. Přece jenom má to být exibice od nějakých startovních čísel. 5 vteřin. To znamená za nějakých 40 minut odstartujeme finální RZ-u, kdy vy všichni fanoušci celé rodinné klany, které jste dneska zbalili se svačinama s dětskama, tak můžete se dostavit do bufetu zpátky ke svým pozicím a zafandit těm nejlepším. A doufejme, a já doufám, že to bude Tomáš Kostka.